My jsme připravili takovou analýzu toho, jak vypadá fanoušek české knihovny, nebo český fanoušek knihovny. Protože knihovny jsou samozřejmě různé, máme univerzitní knihovny, nějaké vědecké knihovny, anebo městské knihovny, tak jsme udělali takový výběr širokým spektrem. Vytipovali jsme si 10 knihoven, máme tam tu Národní knihovnu, máme tam městskou knihovnu v Praze, Národní technickou knihovnu, vzali jsme si tady knihovnu Kysku, vzali jsme si různý městský knihovny z velkých měst, jako z Olomouce, z Ostravy, ale i z malých měst, máme tam Litvínov, Třebíč, Hodonín, Třinec a podobně. Takže z někdo soubor takových fanoušků různých knihoven. Dělali jsme to vlastně proto, abychom ty výsledky mohli představit jako jakoby svět českého fanouška knihovny bez ohledu na to, jestli je to spíše univerzitní knihovna, městská knihovna nebo nějaká jiná. Tak. A protože to je vlastně výzkum, je to analýza, tak já bych ještě k tomu řekl něco k té metodologii. A jedna věc, jak jsme to vlastně dělali, je principem té analýzy. My se tady snažíme popsat nějakou skupinu lidí a děláme to vlastně tak, abych to metaforicky podobně, jako když přijdete k někomu domů na návštěvu, třeba do obýváku, a vidíte toho člověka poprvé a on vás, on jde třeba vařit kávu a vy sedíte v tom obýváku a teď jste obklopeny knihovnami a knihami, které v tom obýváku jsou. Tak když se koukáte na ty knihy, tak už si můžete o tom člověku udělat nějaký názor. Něco jiného, když tam bude mít samý kuchařky. Něco jiného, když tam bude mít jenom detektivky nebo nějakou červenou literaturu. Něco jiného, když tam bude mít encyklopedie a šachové strategie. Zkrátka už z těch knih vlastně můžete o tom člověku vyvodit nějaké soudy, samozřejmě opatrné. A my jsme vlastně postupovali hodně podobně, akorát, že jsme nešli do obýváku, ale navštívili jsme profil fanoušků knihovny. Tak nás někdo teda nepozval, upřímně řečeno, a pozvali jsme se sami a místo, aby jsme se koukali na knihovny, na knihy, tak jsme se koukali, čeho jsou ještě vlastně fanoušci knihovny fanoušky. A co myslím, že fér na začátek říct, že vlastně někdo může mít knížku v knihovně a může to znamenat, že ji četl, prostě tam má. Ale může to znamenat taky, že vlastně jí se snažil přečíst, ale nedočet, ale pořád jí tam má. Nebo že se říká, jo, tohle si jedno přečtu, až budu mít čas. A nebo to taky může znamenat, že to nečet, ale mě to neplánuje číst. A má tam prostě proto, že chce, abyste ji viděli. A takhle to i s našimi lajky na Facebooku. Občas jsme třeba něčeho mamušky, jenom proto, aby jsme s tím byli spojováni. Tak. A ještě jednu věc musím říct. Když někoho popisujeme, tak ho nepopisujeme podle věcí, které jsou zjevné, které jsou normální. Když je policie pátrá po někom televizi, tak neříká, má dvě nohy, dvě ruce, dvě oči, hodně má nos, ale zaměřuje se na nějaké jedinečnosti, třeba má tetování, nebo naposled byl vidět s červenou čepicí. A vlastně všechno, co tady budu říkat, tak jsou jakoby zvláštnosti. Jsou to věci, které jsou jedinečné pro fanoušky knihoven, jsou pro ně typické a ojedinělé oproti zbytku české facebookové populace. Protože například mezi fanoušky knihoven je 23% fanoušků Jardy Jágra. Je to tak, a možná bychom to nečekali, ale je to prostě tím, že každý je fanoušek Jardy Jágra. Má Česku 480 000 fanoušků, aktivních uživatelů Facebooku je pod 2 miliony, takže z toho 420 000 v Česku, takže to vlastně není speciálního. To jsou ty dvě nohy a dvě ruce, Jarda Jágra. Takže budeme mluvit o tom, co je pro fanoušky knihoven typické. Fanoušci knihoven, to je jakoby ještě docela široký pojem. Já ještě, když vám to ukážu vlastně, ty konkrétní výsledky, tak jsem si ty fanoušky, respektive ty témata, ty věci, které jsou pro ně typické, trochu rozdělil. Jedna věc jsou to nejširší základ. Těch je nejvíc takových těch lidí, co prostě chodí do knihovny, protože musí, jsou to různý studenti, jsou to lidi, co se tam prostě jdou pro nějaké knížky a jsou to takový jakoby občasní uživatelé knihoven, ale už tu knihovnu kromě toho, že by si třeba půjčovali knížky, tak nevyužívají. Pak je střední pásmo. Těch je už míň, ale mají jakoby, jsou víc zainteresovaný do toho života knihovny. Často jsou to lidé, kteří tam třeba něco účastní nějakých jiných akcí, nebo tam třeba nějaké veřejného čtení a podobně, nebo tam sami třeba něco čtou, nebo jsou literárně aktivní a podobně. A pak je třetí skupina. Tady hranice jsou takové jakoby vágní. Tam není jasný ještě, co už je ta střední a co už je ta dolní. Ale pak tady máme ještě jednu skupinu.
kterých je poměrně málo, ale to jsou úplný hyperfanoušci knihoven, ty jsou fanoušci všech knihoven, jsou aktivní, neustále něco lajkujou a podobně. A ty si popíšeme jako první. A já vám je hned ukážu. Já jsem jich pár tady ukázal, tak tohle jsou oni. Jeli hyperfanoušky knihoven tady, knihovníci, no, je to tak. A mám několik důvodů si to myslet, jednak protože jste se mi jednak objevili v tom souboru a jednak také proto, že protože se mi tam objevily typicky tady ty stránky. A já teď si ukážu tady takový seznam stránek, tak aby to ta analýza vyplivne, ale několik tisíc, to je jakoby objektivní výsledek, ale mojí práci ještě jakoby se radí nějak dohromady udělat z toho téma. Samozřejmě, že to je jakoby subjektivní pohled a udělal jsem to já na základě toho svý znalosti a neznalosti světa knihovnictví, ale není to tesání do kamene, možná jdete třeba jinou interpretaci, to je naprosto pořádku. Takže Knihovnický institut Národní knihovny České republiky, informační služby, čtenář měsíční pro knihovny, ústav informačních studií, to jsou jakoby vyloženě knihovnický fanpage na Facebooku. A také se tam objevily různé nástroje, já nevím, jak to přesně pojmenovat, Bibliohel, soukromý katalog České republiky, ptejte se knihovny, a digitální knihovna, národní knihovny a podobně. A znáte ty fanpage? Měli byste. Objevili jsme tam samozřejmě naše časopisy jako Ikaros nebo Inflow, ten fakt asi není vyloženě knihovnický, ale ty dva myslím si, že asi docela jo, nebo aspoň jak informačním studiím. A jestliže jste spravujete Facebook nějaké knihovny, tak je právě poměrně velká pravděpodobnost, že mezi vašimi fanoušky jsou hlavně kolegové. Projevilo se to tak právě, že tady těch lidí je velký překryv ve fanouškovství různých knihoven, to znamená fanoušek knihovně v Třebíči, je fanoušek knihovně v Českých Budějovicích a podobně, prostě proto, že se chce inspirovat, podívat se, jak to třeba dělá jiný, nebo že toho knihovníka zná. To je normální v jiných oborech. My jsme dělali podobnou analýzu lidí, kteří pracují v reklamě a tam bylo vidět, že jsou často fanoušky různých agentur, když pracují v jiné konkrétní, to není nic překvapivé. A samozřejmě je to nějaký obor, tak tam máte i stránky, které jsou jakoby jiným pohledem na ten obor, nějaký trošku odlehčení, nebo nějaký jiný přístup k tomu oboru s nějakou jinou energií, general portring a podobně, dělat si trošku srandu z toho oboru. To je taky, myslím, součástí každého oboru, aby to máte taky. Knihkupectví, což asi jako není zase tak překvapivý, na druhou stranu jich to je docela málo. A vystoupilo na to tamto knihkupectví Dobrovský, protože on má docela málo fanoušků, myslím, že asi 250, z toho podstatná část jsou právě knihovníci. A pak tam máme knihovnictví Karolínum, knihkupectví Akademie Kosmos, to už jsou taky jakoby obecnější. Ale mnohem více než knihkupectví bývá ty fanoušky na nakladatelství. On to asi dává smysl, protože vy nekupujete knihy v knihkupectví, že jo? Většinou spíš se zajímáte o novinky skrze stránky nakladatelství, máme tady opravdu hodně. Na kratelství dělali to způsobem vlastně dobrou práci, když mají vlastně jako fanoušky. A současná česká literatura, máme tam zase několik autorů, jako ten pan Zárecký nebo Martina Wolfová, který zase nemají moc fanoušků, ale když už tak právě knihovníky. A potom samozřejmě trochu méně Jáchym Topol, Jaroslav Rudiš, což jsou jakoby více známí autoři, kteří jsou tady menší právě, protože mají už mezi fanoušky i ne normální lidi, ale obecnější publikum zkrátka. A to bylo to jádro fanouškovské základny knihoven. Samozřejmě, já nejsem tady, abychom se dozvěděli jenom to, že fanoušky jste vy. Máme tady i další vrsty. Ti lidé, kteří jsou zainteresovaní do knihovny pořád hodně, ale nejsou to profesionálové knihovnictví, tak jednou z jejich skupinou jsou lidé kolem literatury, lidé, kteří mají rádi literaturu. A stimuluje třeba zájem o fanpage, které se věnují současné literatuře, jako Magnesia Litera, různá soutěž, Svět knihy Praha, to je asi nějaký festival. Pardon? Jo. Nová kniha, i literatura a podobně. Prague Writers Festival. Často to budou lidé, kteří jsou pro ně třeba nějak literárně aktivní, ne že by vydávali knihy, ale něco si píšou třeba doma do šuplíku, nebo nějaké jednoduché básničky, textaři,
Projevuje se to taky zájmem o literární časopisy. Ta haluza je trošku menší, ale zase ten, kdo chodí do knihovny, kde je fanoušek knihovny, tak často bývá i fanouškem haluze, anebo ty rozšířenější a obecnější revolverní či literární noviny. Ty literáti mají tam zájem také o audioknihy, ale knihy samozřejmě. Ty audioknihy, tam se koukal, tam je ten vztah jasný. U té e-knihy, myslím, že ta stránka e-knihy je vlastně opozici vůči e-knihám. Tam ten vztah jako fanoušků knihy k těm e-knihám není tak jednoznačný, protože jako e-kniha nikdy tu knihu nenahradí, oni mají rádi knihy, takže tam je to trošku komplikovanější. Tak, a jsou to samozřejmě lidé, kteří rádi chodí na autorské čtení, ať už jako čtenáři, anebo jako posluchači. A ta knihovna pro ně může být místem, kam chodí, protože tam to třeba autorské čtení nějaké probíhá. Tak. Takže to byli literáti. Proč někdo chodí do knihovny? Mnoha skupina fanoušků, jestli střední skupiny, jsou samozřejmě lidé, kteří tam používají knihovnu jako nějakou studovnu nebo baratelnu. Objevilo se nám tam hodně akademických různých institucí, kateder, institutů, akademií, fakult a všeho možného. Když se na to podíváme, tak hodně tam se vládají vlastně humanitní a sociální vědy, případně nějaký akademie, které se věnují umění. My jsme tam neměli žádnou vyloženě technickou knihovnu, kromě Národní technické knihovny. Ale i to, že vlastně městská knihovna nebo Národní knihovna spíš přetahují jakoby sociální věce nebo humanitní obory, to je fakt. A speciální místo tady v tom seznamu potom vlastně zaujímá historie. Často fanoušci knihoven mají rádi historii. Myslím si, že ne, že by to byly jenom historici, ale to, že jste fanoušek knihoven, vás předučuje k tomu, že máte o historii zájem. Bude se nám to opakovat v různých kontextech, ta historie. A ono vlastně zájem o historii svědčí o nějaké kulturnosti, o zájem o kulturu, o poznání. A může to být cesta, jak ukotvit sama sebe. Vidíme, že to je hodně jakoby národní historie. A třeba někdo, kdo do knihovny nechodí a bydlí v nějakém městě, tak se může identifikovat s tím okolím, s tím městem, skrze to, že se stane fanouškem místního sportovního klubu, ale fanoušek knihovny ne. Ten se zajímá o historii. Objevili se nám taky sociologové, mám pravdu, že jsem sám sociolog, i když už mnohem méně, v podobě třeba sociologického časopisu Sociopress, anebo Jiřiny Šiklové. A další věc, takže tu máme studium, badatele, literáty a další věc, která přitahuje, co se týká knihovny, fanoušky, je kultura, bez pochyby. Knihovna skoro jako by byla středobodem kulturního života. Je tam určitá skupina lidí, která se velice zajímá o různorodé kulturní zpravodajství, jako je Kultura 21, kultura a umění, kulturní pecka a tak dále. Jsou tam i ten Ihned z Art, Kultury Simo a podobně. Takže chci zůstat v obraze, chci vědět, co se děje v kultuře. Potom to mě překvapilo, potom judaismus. Vlastně, když je někdo fanouškem knihovny, tak tíhne k zájmu o judaismus. Já jsem se koukal, co to je potom za lidi, a nevypadá, že by to byli vyloženi jakoby židé. Vypadá to spíš jako, že to jsou, můžou tam být, ale že to jsou lidé, které prostě zajímá judaismus, podobně jako je zajímá historie. Zase, když se podívám třeba ve osobním okolí, jaké lidi zajímá judaismus, tak to jsou většinou velmi kulturní lidé, pro které je to cesta k tomu dnešním barbarském trošku světě, navázat na něco kulturního, na nějaký skrytý, ukrytý odkaz minulosti, na něco, co bylo nějak zapomenuto, zničeno a nějak obnovit to, hledání nějaký kulturnosti. Tohle mi vysvětlete, Velká Británie, ještě British Library chápu, jakože to může být nějaká dobrá knihovna, nevím, ale fanoušci knihovny mají poměrně zájem nebo sympatie k Velké Británii. Možná to může souviset s tou historií, s judaismem, zase hledání něčeho, co je jakoby tradiční, historický, nevykořeněný, tak jako ta naše kultura, která je jakoby trošku převálcována tím přelomovým vývojem. I ta Německá se zažila svoje, zatímco ta Británie s tou monarchií je jediná. Tam je ta identita jasná. A potom velké instituce. Zarodil jsem se, když mohl bych asi zarodit určitě jinak,
člověk vlastně, který navštěvuje knihovnu, tak spořádává různá setkání, veřejná čtení, nebo je dokonce sám knihovníkem, je činný v kultuře, tak evidentně jakoby hodně kontaktu s veřejnou správou a proto je často fanouškem taky jakoby věcí, které se týkají státní správy, jako je ministerstvo kultury a úřad vlády nebo Evropská komise a podobně. Tak, to byla ta střední vrstva a teď máme ty nejběžnější fanoušky knihoven, kterých je hodně, ale ty knihovně už nemají tak blízký vztah. Pro ty knihovny především veřejný prostor. A tady je to krásně vidět, že vlastně, když chodím do knihovny, knížky prostě navštěvuju, tak to už je poměrný akt, který je hodně specifický a mám málo času, tak já to zrychlím. A je tady evidentně lidé tíhnou k nějakému využívání veřejného prostoru. To je hodně typické pro lidi, kteří mají vysoký kulturní kapitál, ale mají nižší ekonomický kapitál. A když má někdo vysoký kulturní ekonomický kapitál, tak prostě si odjede do Karibiku nebo si postaví dům někde na Tíhlovy čtvrti. Ale návštěvníci knihovny jsou odkázáni na veřejný prostor a proto se hodně o ně starají a zajímají. Máme tady Krymskou, to je ulici, která teď žije v Praze, na Plavku, nábřeží žije a všechno možný, Letná sobě a tak dále. Fanoušek knihovny je často také fanouškem kina. I když ne tolik, ale jsou to spíše taková jakoby, kulturní kina, spíše než nějaké multiplexy. Ale ještě více než kina je fanouškem divadla. Divadlo je zase nějaká veřejná instituce, kam můžu jít konzumovat nějaký obsah, muzea. Ale úplně nejvíc tady z těch typů institucí je především fanouškem galerie. Vlastně jakoby Národní knihovna byla součástí takového pěti prstí institucí, která má každé větší město. Je tam kino, je tam divadlo, je tam muzeum a galerie. Ta galerie cítíme, že má možná ty knihovně trošku blíž a trošku živelnější. Já když dneska půjdu do Národního muzea, tak vidím skamenělou kapradinu, která tam byla před 100 lety. Galerie se pořád mění, můžou se tam dělat nějaké akce a podobně. A jsou to také centra. Vlastně ten, kdo navštěvuje knihovnu, tak ho zajímají taky možnost, jak třeba pracovat ve veřejném prostoru. Máme tady to Kovo Brno, nebo Pražský hub, nebo Era Svět, což je taková jakoby, kavárna, tam se konají různé veřejné akce. Fanoušci knihoven také bývají lokální patrioty. Já jsem si tady vypíchl Třebíč, to není PR pana moderátora, to je náhoda. A je vidět, že když někdo chodí do knihovny v tom malém městě, tak tam je omezený okruh lidí, kteří se věnují na kultuře, kteří mají zájem o rozvíjení intelektu. A kultura může být tím bodem, kde se ty lidé potkávají, kde se vyhledávají. A zajímají se o to okolí, co se děje a podobně. Tak, co je hodně typické pro fanoušky knihoven, jako je ta historie, jako je ten judaismus, tak je i to hledání té ztracené kultury. To je ztracené historie, zejména kontextu města. Velice populární se třeba mizející Praha, nebo srovnávající fotky, kde máte vždycky fotku toho starého města a teď tam ten panelák a podobně. Vidět ten zašlý kulturní odkaz. Praha před 100 lety, to je přesně ono. A kafe, spíše než kavárna. Kavárna zase nějaký veřejný prostor, kam můžu přijít, když je to, má nějaký soukromého vlastníka většinou, tak tam můžu přijít, otevřít si tu knihu a číst si třeba, nebo tam pracovat. Z hlediska politiky, fanoušci knihoven jsou hodně apolitičtí. A není to vlastně tím, že by každý byl fanouškem jiný politický strany, tak koukal jsem se, ale spíš nejsou fanoušky politických stran obecně. Projevuje se to tak, že si rádi dělají z politiku spíše srandy. Je to jeden z mála humorů, který je pro ně typický, jinak fanoušci knihoven jsou poměrně vážní. Ale z politiky si rádi udělají srandu. Politické strany tam nejsou, když už tak jsou tam politické osobnosti. Mohla by být tady ta Jiřina Šitová, teoreticky ještě ze Zelení, který jsem dal do té sociologie. Typický je nejtypičtější Liška Ondřej, Jiří Dinsbír, ale jsou tam i pravicoví politici, jako Miroslava Němcová, Petr Nečas a podobně. A ten přístup vlastně jejich politice počívá podpoře aktivit, které jsou založené na informaci a na to znamená, využijeme internet a informujeme, čemu se zavázal politik, jak prosazuje demokracii, co se děje v Praze
Takže takový přístup k politické politice, ale založený na informacích. Občanská společnost, lidská práva, je to člověk, který se zajímá hodně o lidská práva, to je sympatické. A úplně to je všechno, co ještě hodně, tvoří hodně tu širokou základnu fanoušku knihoven, tak je to samozřejmě studenti. Udělal se trošku poměrně vážně, ta Kašteška, to je jako studentský klub, kde se normálně paří, ale jinak tam máme studentská unie, Palachův týden, to jsou svobodné vysoké školy, to znamená taky jakoby vážná témata. A ke studentstvu, samozřejmě, když studuju humanitní obor, typu historii nebo sociologii, tak už narazí na to, že hledám nějaké uplatnění a to, tak tady ty mladé fanoušky knihovny taky poměrně dobře studuje. A co je úplně nejspolečnější všem vlastně fanouškům knihoven, bez rozdílu, jak moc tu knihovnu využívají, tak je, že se zajímají o to, co se děje ve světě, o zpravodajství a o rozhlas. Možná ještě zakončím popis fanoušků knihoven, jaké autority mají rádi. Vždycky, když zkoumáme třeba vzdělanější lidi, tak tam skočí třeba Jan Kraus nebo Karel Schwarzenberg. Tady máme tyhle ty. Takové těžké váhy, těžké morální autority, Milada Horáková, profesor Sokol, Tomáš Halík. Zase tam tady můžeme hledat nějakou morální oporu, nebo třeba hledání nějaké víry v podobě toho Tomáše Halíka. Jsme si připravili ještě srovnávací analýzu. A dvou knihoven, které jsou poměrně dost blízko sebe. To je Národní knihovna a Městská knihovna v Praze. Oni jsou třeba asi 5 minut pěšky. A my jsme se podívali, jestli mezi nimi nějaký rozdíl. Tak já jenom, jestli mi dáte ještě 2 minuty, ukážu, jaký rozdíl ve fanoušcích Národní knihovny a Městské knihovny. Je to něco, co mě trošku překvapilo. A Národní knihovnu, tady to jsou třeba média, tak Národní knihovnu vystřihuje Forbes Česko, Český rozhlas, Novinky, Sport, ČTK. Zatímco Městskou knihovnu Česká pozice, Týdeník Respekt, Reflex, Rádio 1, CZ. Když se na to podíváme, tak ta Městská knihovna je ve skutečnosti mnohem kulturnější. Že jo? Než toho Národní vlastně jako pro zpravodajství. Já se na to dostanu vlastně, proč asi. Tomu tak je. To samé, když se podíváme na oběmené osobnosti. Ne, jsme ani lidé finé, protože je nějaká věcí. Proti Šernonovi Kuprovi jde Dalaj Lama, jo? Takže to se úplně vysvětlí. A je to pravděpodobně dáno tím, že velká část, možná ještě tady, nakupování. Tam máme MOL.cz, z toho má něco takového hodně obecného. A tady flair, jako hledání nějaký alternativy, kouknout a podobně. Vypadá to, že velká část fanoušků Národní knihovny je vlastně fanoušky, protože to je Národní knihovna, že to je jakoby nějaká ikonická instituce, ke který se vztahují. A vlastně, že to nejsou kolikrát lidé, kteří mají nějaký hlubší vztah k literatuře, ale mají podobný vztah jako k Národnímu muzeu, k Národnímu divadlu, Národní galerii a podobně. Ovšem, jsou tam výjimky, to jsou knihovníci. Knihovníci také jakoby asi zhlížejí částečně k Národní knihovně, protože tam právě se objevují ty typické knihovnické fanpage. Zatímco tady vidíme, kdo je fanoušek Městské knihovny, tak víc vlastně ho zajímá to, že si někdo musí sehnat tu knížku. Zatímco v té Národní knihovně se odkazujeme jakoby ikonicky, to je ta hlavní prostě instituce. A také Národní díky tomu, že vlastně obklopena různými fakultami Karlovy univerzity, tak jsou pro ně typičtější různé fanpage spojené s univerzitou, kromě toho Zoo Praha. To je zase ten obecný svět, přijdu do Prahy, tak co, tak chci vidět zoo, že jo. Tak to je vidět, že tam jakoby jsou fanoušci napříč publikou, zatímco tady to jsou vyloženě ten malý kulturní svět. A to je všechno, děkuju.